Dobrý ráno, chlapečci. Tak, armádě si říkáme křestním jménem. A já se jmenuji Seržant. A kdo jste kurva vy? Vy malí mizerní zmrdi! Představte se, hovada! Vojín Francis Green se hlásí na základní výcvik, pane! Vojín Steve R. Hawkins se hlásí na základní výcvik, seržante! Vojín John Thomas Roy se hlásí na základní výcvik, seržante! A já jsem ten nešťastný chudák, který vás má vycvičit. Proč nešťastný? Protože jste ta nejubožejší kupa sraček, jaká by strčila rypák do tohohle tábora. Brzo mě budete nenávidět, to vám slibuji. Jsem vaše nejhorší noční můra, sraček! Budete poslouchat každý slovo, rozumíte mi? Ano, pane! A tak teď jste tady v armádě. A v armádě se dělá dvěma způsoby. Tím špatným a tím mým. Rozumíte? Řekl bych, že těma trapnejma tyčinkama, kterým říkáte nohy hejbat, už umíte. Jinak byste se nedostali ani sem. Ale já vám řeknu, jak hejbe zadkem pořádnej americký voják! Tak, teď se trošku rozhejbejte, ať se rozehřejete na trošku běhání. Nebojte se, bude se vám to líbit, to vám slibuji. Jdete potit, prasata. Zatímco já na vás budu rvát, což mě hrozně baví. A říkal jsem vám, hejbejte se! Ale jak se tak na vás dívám? Překvapuje mě, že dokážete odlepit od země alespoň jednu svoji posranou nohu. Doufám, že si na ty svý hnusný tlustý břicha umíte alespoň lehnout. Ale někteří z vás jsou tak bachnatí, že by to ani moc nepomohlo, protože prdel vám bude čouhat tak vysoko, že se do ní trefí i slepej krtek se špuntovkou. Ale nebojte se, to se napne. Nebojte, to zvládnu, hajzlové! O svý špeky se nebojte, kreténi! No, vidím, že haxnama komejhat umíte, tak to zkusíme. Hej, ty tam, Hawkinsi, ty vypadáš, že mě aspoň trošku rozumíš. Pochybuju, že máš víc rozumu, jak ty hnědý skvrny, co se mi dělají na trenkách. Ale možná dokážeš alespoň přelíst tu opičí dráhu. Co ty na to, hajzle? Tak na co kurva čekáš? Říkal jsem ti, běž na opičí dráhu, ty prase.